Dobrý večer, u telefonu Arnošt. Ano, dneska večer. Blondýnka, štíhlá, tentokrát malý prsa, určitě prádlo nějaký, ať má. A nemusí být ani moc opálená. Budou stačit 2 hodiny. Clarissa. OK. Tak jo, díky. Naslyšenou. Já už se na to můžu vysrat. Dobré ráno, Pohov. Jako váš nový velitel jsem nucen dnešní briefing zahájit jednou nepříjemností. Před chvílí nám se volali z centrály, že si jeden občan stěžoval na neuniformovaného policistu na kole, který na něj zaútočil. Problém je v tom, že ten člověk pracuje v televizi a výrazným způsobem může poškodit náš mediální obraz. Dobrý den, omlouvám si, že jdu pozdě. Každopádně jsem chtěl říct, že tohle si policista v žádném případě nemůže dovolit. Teď, když jsem šéf já, tak se laskavě zkuste držet trošku zpátky. Soustřeďte se na ty odměny, co nás čekají. Chlapi, policie je posvátná, tak to mějte na paměti. Buďte hrdí na svoji práci. Buďte hrdí sami na sebe. Taky bych dále připomněl, že se blíží uzávěrka. A kývá nám v tom karlínský případ. Takže by bylo velmi užitečné, abyste to co nejdřív uzavřeli. Jestli o ty odměny stojíte. Je vám to všem jasné? Doufám, že jste si povšimli, že máme nový internet. Že už nemáte jenom jeden počítač na celé patro. Takže to je pro dnešek konec. Ťuky ťuk. Dál. Zdravíčko, Petře. Mluvil jsem s klukama z Karlína, tak tu dvojnásobnou z minulého týdne máme z krku. Takže? Takže budou odměny. Takže se uklidníme, jo? Nech to chvíli... Prostě nedávej to zatím ještě na papír, dokud nebude uzávěrka.
Nech to chvíli pod pokličkou před klukama tady. Ale proč? To nechápu. Myslím, že jeden z nás potřebuje dostat trochu za vyučenou. Pardon? Co ten Arnoš, znáš ho? Jo, ten, no moc dobře, ne, tu chvilku. Jako pracant, to on je dobrý, to jo. Trochu zvláštní. Jak zvláštní? No, žere jenom takový to zdravý jídlo, nikdo se s ním tady zrovna moc nebaví, nikdo ho nikam nezve, prostě divnej, nezapadá sem. Co to je? Co by to bylo, tvůj nový případ? Ale já nejsem na řadě a je předu závěrkou. To není správný. Víš co, není správný? Tahle jednotka má už rok záporný procenta objasněnosti, rozumíš? No a já potřebuji do konce týdne ještě pár případů zavřít, aby jsme se z toho srabu dostali. Hele, já vím, že na to tvůj bývalý velitel celkem kašlal, ale tak právě proto on teďka sedí někde za stolem a razítkuje protokoly. Normálně bych dal tenhle případ někomu, koho znám, ale tyhle hnusný dělá vždycky ten služebně nejmladší. A to seš právě ty. Jo, prosím tě, ještě jedna věc. Pravděpodobně to dělá nějaký bývalý student, co neprošel u zkoušky, takže byla by ostuda, kdybys to nevyřešil. A nevím, jak by se tvářili ostatní, kdyby nedostali ty prémie. Vážení zaměstnanci, pedagogové a studenti. V době minulého týdne byly na části nové budovy školy uzavřeny pánské WC. Nebylo to z důvodu technické poruchy, ale proto, že je mezi námi úchylný člověk, který velkou potřebu koná mimo mísu na podlahu WC. Lejna maže po míse i zvenku a hlavně maže lejna po stěnách kabinek a potom se lejnama podepíše jako LH. Dlouhou dobu jsme nevěděli, co to znamená. Po čase nám napsal, že LH znamená Lord Hoven. Tím, že jsme část pánských záchodů zamkli, omezili jsme znečištění záchodu, ale Lord Hoven nám napsal, cituji doslovně, znemožnili jste mi sraní, tak tady na to budu chcát. Příjemný úklid. Dokonce napsal s chybou jste, místo jste. Co napsal, to splnil. Močil po záchodech mimo pisoáry, do sedaček na chodbách, na kterých odpočíváte, ale i do rovnů chodeb a do košů. Proto jsou všechna WC opět otevřena a tímto se všem omlouvám za způsobené potíže. Jinak jsme nevěděli, jak řádění LH zamezit. Ještě jednu poznámku. Lord Hoven si pravděpodobně nosí lejna sebou v nějakých pitvících, neboť velikost znečištění není na jednu velkou potřebu dospělého člověka normální. To by musel být aspoň kůň. Pokud se Lord Hoven vrátí po znečištění WC zpět na učebnu nebo do kanceláře, musí zákonitě smrdět lejnama, protože umyvadla na WC jsou čistá. To by mohlo být poznávací znamení. Vážení, pomozte nám chytit Lorda Hoven, neboť je tady také nebezpečí nákazy žloutenkou nebo jinou nemocí. Kdo by měl nějaké podezření na úchyla, ať se obrátí na kancelář číslo 101. Policie se případem již zabývá a vyšetřuje ho jako trestný čin výtržnictví. Pane rektore, já se zeptám, napadá vás někdo? Nějaký třeba bývalý neúspěšný student, který neudělal státnice a nesl to hůř než jiní neúspěšní studenti? Když někdo neudělá státnice, tak se většinou rozbrečí, ale někdo, kdo by nám chtěl vyhrožovat nebo se nám chtěl mstít, mě nenapadá. Dobře, děkuju. Každopádně budu od vás potřebovat seznam všech neúspěšných studentů, protože jeden z nich může být LH. Jistě. Pan kvestor vám ho určitě sežene, že? Je možné se podívat na místo činu? Potřeboval bych pár snímků pro fotodokumentaci. Pan Fitz vás tam jistě zavede. Jen ještě jednu maličkost. Víte, vzhledem k choulostivosti celého případu je nutné, aby se to uzavřelo co nejrychleji a nejdiskrétněji. Hlavně proto, že se o to začínají zajímat média. Já to chápu, ale opravdu nevím, jestli vám mohu pomoci. Tohle je policejní vyšetřování a v některých případech my prostě nemůžeme dělat výjimky. Každopádně vám děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Co teď budeme dělat? Přece ho tu nemůžeme nechat čourat do všeho, co se mu zalíbí.
Ještě se provalí, že tu prodáváme tituly a skončíme jako v Plzni. Tak zavoláme královně. Jo. Škola byla dnes otevřená už od 6 hodin, protože někteří studenti tu měli brzy ráno tělocvik. A vy jste to objevil v kolik? Kolem 7 hodiny. To znamená, že kromě studentů, kteří měli ráno tělocvik, tady nikdo jiný nebyl. Přesně tak. Ale dveře budovy byly otevřený, takže se mohl vlastně vejít kdokoliv, aniž by se ho na vrátnici někdo všiml. No, protože vrátný chodí do práce až po 7 hodině, kdy začínají první přednášky. Vidíte? Tohle je jediný, co si to prase nepřineslo z domova. Nebo odkud vlastně přišlo. Tohle jediný je z něj. Důkazní materiál číslo 1, stolice pachatele. Nebo taky, jak on sám si říká, Lord Hoven. Stolice pachatele je tvrdá, tuhá a suchá. Z čehož vyplývá, že nepožívá denně ani ovoce, ani zeleninu. Stolice je kouskovitá. To naznačuje určité problémy se zácpou, doprovázené křečovitými bolestmi břicha. Stolice má tak pod 100 gramů. To znamená, že pachatel buď hladový, anebo drží dietu. Stolice také silně zapáchá. Pane Fitz, co bylo včera v menze? Smažený květák a brambor. To jsem si myslel. Stolice takhle silně zapáchá většinou po jídlech, jako je květák, mokedlubna a taky po pivu. Stolice zčerná většinou po požití jídla s vysokým obsahem železa, což může být právě květák, anebo po požití velkého množství červeného vína. Nevěděl jsem, že na podobné případy máte specializované oddělení. Teď musíme vyslechnout všechny studenty, kteří tu ráno byli. No podle mě úplně jasný, kdo to tady dělá. A kdo? Správce areálu. Je tady od rána do večera, má klíče od všech místností. Celý den nemá co na práci, tak tímhle se aspoň zabaví. A jak se jmenuje? Fitz. Nenadarmo se tady říká pan Fitz, práce nic. Já opravdu nevím, kdo to dělá, fakt ne. Ale nedivil bych se, kdyby to dělal tamhle barkoci. Jak to myslíte? Já nevím. Pak vám se nezdá podezřelý už od pohledu? Mě teda jo. Děvčata, zeptám se, kde jste byli ve chvíli, kdy se stal ten incident? Celý den jsme v bazénu. Trénujeme na zápočet kraula. No. Aha. A nevšimli jste si něčeho zvláštního? A co tím myslíte? No, jestli třeba někdo neodešel dřív, nebo nechyběl někdo. Nic zvláštního si nestalo. No, tak vám děkuju. No, já bych se nedivil, kdyby to byl někdo ze Slovenska. A proč? No, podívejte se na to logicky. Oni neplatí školy jako ostatní zahraniční studenti, protože Slovensko se nebere jako zahraničí. Ale přesto dostávají neuvěřitelný prachy za ubytovací stipendium. Navíc můžou psát bakalářky ve slovenštině. No, oni se nás mějou přímo do ksichtu tím svým ušišleným jazykem a zabírají tady místa českým studentům. No tak, aby nás nasrali úplně, tak nám poserou i ty hajzly. No, není to jasné? Nevím, kdo to robí, ale je to fakt strašné. Nevím si představit člověka, který by byl schopný něčeho takého. Som fakt znechutená, toto by sa u nás nemohlo stať. Dobrý večer, detektive. Dobrý večer. Ne, dneska sme spolu mluvili o bazénu, pamatujete? Já se omlouvám, já jsem vás nepoznal. Ne, nic se vidí. A jak vám jde vyšetřování, detektive? Jsem praporčík v hodnosti inspektora, nejsem detektiv. Aha. Ne, tohle si nedávejte, já jsem si to dala včera a dneska ráno mě ještě mluvilo v břichu. Tak jo. No a jak vám jde to vyšetřování? Co a dobře, a jak vám jde plavání? Už umíte kraula? No, jak si to pamatujete vlastně? Jsem přece inspektor, ne? No. Vy jste Lori, že? Co je to za jméno? Albánský. Není to Lori, ale Lorina. Že máte nějaký albánský předky? Ne vůbec, to mi dali rodiče, protože se jim to asi líbilo, já nevím. My jsme jinak česká obyčejná rodina, proč? A jenom, že je takový neobvyklý. Jak se jmenujete vy? Arnošt. Proč se smějete? Jako vy mi něco říkejte, Arnošt. Tohle jméno nedají rodiči dítěti, které jsem nechtěl, aby ho ve škole šikanovali. Matka mě tak pojmenovala. Jo. Arnošt znamená čestnost. Ale ve skutečnosti mě pojmenovala podle Arnošta Lustiga. Ale máte pravdu, na základce jsem s tím měl trochu problémy. Spolužáci říkali, že to nebylo po Lustigovi, ale po Ernstu Rémovi. No, já jsem jim říkal, že on jako jediný mohl v Třetí říši tykat Hitlerovi. A víte, že kromě toho byl taky jediný vysoce postavený homosexuál celé Třetí říši? Jsem nevěděl.
No vidíte. Čau, Lore. Čau. Nazdar. Tak co, dneska večer? Bude něco, nebo? Ježíš, já jsem na to úplně zapomněla, promiň, ale tak si něco dej k jídlu a sedni si k nám. Ale to ne, tady žerou jenom lidi, co vydělávají drobný. To je pravda. A jinak všechno v pořádku. No jasně. Tak fajn. Tak zatím. No čau, mi se. Čau. Kdo to byl? To byl Tomáš. Něco jako můj nejlepší kamarád. Známe se od malička. Jsme chodili na hřiště, rodiče se znají. Myslím, že to chápu. No, dobrou chuť. Dobrou chuť. Další výhoda kola čistě psychologická. Je to prostě zábava, cesta, na kterou se těšíš. Napadají tě úplně jiný myšlenky, než když sedíš v autě. Kolo taky nevytváří zácpy, je ohleduplnější vůči chodcům, nesrovnatelně bezpečnější, ušetříš za fitko, na spinning. Nemluví o tom, že je to ekologičtější. Co se směješ? Promiň, jenom, že jsem neslyšela takhle někoho mluvit v puse, ale je to dobrý. Hele, a ty studuješ germanistiku, anebo hraješ na housle? Studuju germanistiku, i hraju na housle. Máš rád vážnou hudbu? Mm-hmm. A co třeba? Třeba Wagnera. No toho já jsem... Hele, tamhle bydlím. No a je to vůbec povolený? Co jestli povolený? Aby šlo k tobě, když vyšetřuješ u nás ve škole. Tak já jsem to nemyslel. Já jsem to jenom tak konstatoval. Jako zajímavost. Aha. Dáš si něco? No jestli to máš červený, tak si dám. Máš moc hezký byt. Díky. Zdědil jsem ho po rodičích. Co to? Ježíši, promiň, to tady vůbec nemá co dělat. To je v pohodě. Ale já potřebuji na záchod. Jo, tady doleva. Jo. Ty první dveře. Dobře. Jo, a když tak musíš pořádně zatlačit, ono to blbě splachuje. Jo. Můžeš mi vysvětlit, co tohle je? Na střední mi umřeli oba rodiče. A co se stalo? Autonehoda nebo? Ne, nic takovýho. Oběma jim diagnostikovali zhoubný nádor tlustýho střeva konečníku. Odborný název je nepolipózní kolorektální karcinom, zkrátku to má HPNCC. No, oběma. Oběma. Jo, promiň, pokračuj. No a když to má třeba jeden z rodičů, tak je vysoce pravděpodobný, že to pak může dostat i to dítě. Je to nějaká genetická porucha. Prostě v těle se ti hromadějí nějaký prostě špatný buňky a pak z toho můžeš mít prostě ten nádor. No a doktor říkal, že je velká pravděpodobnost, že bych to mohl dostat taky. No a tak si prostě kontroluji stolici a hledám v ní jakýkoliv náznak červený barvy. To znamená, že nepiju červený rajčatový džus, nejím červenou řepu, prostě nejím rajskou polívku. No a stav té stolice si prostě zapisuju do diáře. To, že je stolice v pohodě, poznám podle toho, že prostě v záchodě plave, protože je v ní dostatek vlákniny. No a když je tam nějaká odchylka, tak to konzultuju s doktorem. Snažím se prostě jíst zdravě, to je celý. Já vím, že to není vůbec vtipný, ale prostě to jinak nejde, no.
Jsi jediný člověk, kterýmu jsem to řekl. Fakt. Nikdo jiný to neví. Jo, promiň, to musím vzít. Hilfertová. Ne, dneska to určitě nebude. Česko zůstává i letos na úrovni zemí, jakými jsou Rwanda, Seychely, Turecko nebo Kuba, pokud se týká vnímání korupce. Svědčí o tom pravidelná studie. No tak co budeme dělat? Od roku 1995. Mluvit o tom budu... A pokud právě večeříte, dobře vám radíme, na chvilku s tím poslancem. Na Pražskou vysokou školu si zase člověk, který tam řádí na pánský toaleta. Tam to, který jsou spouč, podepisil jako LH, už hledá policie. Můj způsobě nechává vulgární vzkazy a monogram LH. L znamená Lord a H je vulgární synonymum slova lejno. Děláš, šokej. Napsal studentům dopis. Vím například píše. Lord H si pravděpodobně nosí lej na sebou dne. Muž po sobě nechává vulgární vzkazy a monogram LH. L znamená... Jste Lori, že? Není to Lori, ale Lorinu. Aha, je Hilfertová. Stolice z černá většinou po použití velkého množství červeného vína. Dáš si něco? Mně se to máš červený vína, tak si dám. Stolice také silně zapáchá, což může být právě květák. Ne, tohle si nedávejte, to jsem si dala včera, ještě dneska ráno mě bolelo břicho. Stolice má tak pod 100 gramů, to znamená, že pachatel drží dietu. Já totiž jsem zřešila, držím dietu. Promi, já musím jít na záchod. Lori, počkej, to... Prosím. Děkuju vám, Ilonko. Copak? Špatný zprávy? Ale ne, nic takovýho. No jak jsi na tom s tím případem, už to uzavíráš? Závěrka je za dva dny a ze zora na mě tlačí. Nelíbí se jim, že se to furt řeší. Tak nejdřív to vypadalo, že to dělá někdo ze současných studentů. Ale asi se budu muset zaměřit na někoho, kdo neudělal státnice. A taky mi pořád ze školy neposlali ten seznam. Ne, na seznam se vyser. Určitě to dělá někdo, kdo tam studuje teď. Ale teď jste říkal, že je to někdo z bývalých studentů. Ale hovno, nic podobného jsem nikdy neříkal. Nevrtej se v tom, je to někdo ze studentů. A co? A dělej, jak říkám, to je rozkaz.
Tak jo, kdo to dneska prosere, tak večer platí první rundu, jo. Ale zajdeš za holkama, jinak do toho nejdu. To nejde. V žádném případě. Média si na nás smlsnou, romská komunita, všichni ostatní taky. Přitáhneme na sebe pozornost a to nepřichází v úvahu. My si nemůžeme dovolit vyhodit našeho jediného romského studenta. To prostě nejde. Jsou nepoučitelní. Dáte jim práci, neváží si toho. Dáte jim možnost vzdělání, taky si toho neváží. To prostě nejde. Musíme to vyřešit nějak jinak. Musíme říct, že to udělal někdo jiný. Někdo jiný? Někdo, kdo nevyčuhuje, někdo normální, naprosto obyčejný, nevýrazný. Někdo, kdo má normální průměr. Ahoj, Lori. No klidně. Kolem nějaký šestý, sedmý na náplavce nebo tak, ale já mám jakoby předtím plavání, ale potom úplně celý večer volnej, takže se můžeme přejít náplavka nebo nějak v centru, to je jedno. Všem si nám udělal radost. Vedení je šťastný, rektor je šťastný, my jsme šťastní. Však jsem ti od začátku říkal, že to dělá ten Hubeňour. Díky. Každopádně bez vás bych to nikdy nevyřešil. Ale no tak, nebuď zbytečně skromnej. Však si toho úchyla dostal ty. Mimochodem, jedeme si ten bonus užít. Do tržnice, do showparku, jdeš s náma? Ne, bohužel už něco mám. No, jak myslíš? Zlatý kočár jede jenom jednou. Arnošte. Lori. Běž do prdele, už mě nevolej. Ne, Lori, promiň. Ne, já tě nechci slyšet, nechápu, jak jsi to mohl udělat. Poslouchej mě chvilku, prosím tě. Já jsem se ti chtěl omluvit, protože... Já nepotřebuji, aby ses mi omlouval, prostě. Nechápu, jak jsi to mohl udělat Tomášovi. Tomáš by tohle nikdy neudělal, prostě. Ale... Běž do prdele, táhni, ne, Lori, táhni. Prosím tě, nepokládej to. Ano? Lori, to jsem já, Arnošt. Ježiš, ty jsi normální úchyl, proč mě voláš z cizího čísla? Prosím ty tě. Normální... Ne, jsi... Lori, poslouchej, no, prosím tě, chviličku mě vyslechni. No dobře, dávám ti minutu. Já jsem koupil dovolenou pro nás dva.